Hej, co děláš ty práce? Ne, to je pro štěstí. Jestli přijdeš bez koruny, dostaneš pěstí. Cukrovinky! Když tady budeš psát, že hej, mám u mojho bandu, radši sem, tak prostě tohle se nedělá. Cuky! Kámo, sorry, jsem trénoval. Co mi ty děláš, hluk, vole, Karle? Vole, Karle, tohle nejde takhle, no co ty dělala tady? Do p***e, sasbordel! Super! Si sadlás! Luk, ty tady dělala! Uklidnila se! Všechno jde skvěle, nemá to chybu, počas je kopací, ale si plný... To jsi úplně jinde. Nemusíš. Všechno jde skvěle, nemá to chybu. Počas je kopací a lesy plný hřibu. Zvířecích půdů a žaludů z dubu. Auto už tu jede, už to má grády. Pavel nezná bližní a ser na kamarády. Hej, dělej! Tak je to v opice? Kámo, tak to nepochopíš, vole. Halo? Tohle nechápu! Takže utrácíme do her. Holky utrácejí do savů. To není pravda, Dione. To není pravda. Právě, že ty chlapi by si ty měli ty holky předplácet, protože já nejsem kozatá, rozumíš? Jsem kozatá slečna, kdybych byl kozatá slečna, co ti tady ukáže výstřih, vole, před celou webku, tak si tady kluků koupí kolik ty kokos, ty saby, chápeš? To bych musel mít ale cecky. Že tu hru miluju, ty p***. Ona dneska vychází, ale on už ji miluje. To je prostě, že hej, vynalezl jsem úplně novej dort, kámo, je skvělej, je fakt skvělej. A ty za ním přijdeš a řekneš mu, jo, já ten dort fakt miluju. Vždyť si ho neochutnal. Přímo přede mnou to vysaješ, ty dobytku. Kámo, kolik? A ještě kolik? Jednou do mě strč, Zavele. Ti říkám, že chytnu rapla, zakousnu se ti do peněženky. Já do tebe strčil. Jo, strčil. On chytne červenou. Kámo, já tě nestáším. Dobrá byla, dobrá. Tak ty seš prase, ježíš, tak ty seš prase, hochu, ty seš, ježíš Maria, viděl jsi někdy větší prase než Davila, v životě ne, hochu. To je třetí místo, jsme nejlepší na světě. Já odcházím! Co se děje? Co se děje? Jsi se klívnul. Cože, fakt? Nechci ty prase. Hej, co děláš ty prase? Ne, to je pro štěstí. Jestli přijdeš bez koruny, dostaneš pěstí. Budu čekat v Kadani 5 na náměstí, jestli tam nebudeš zlámutí všechny kosti. Jo, já budu dělat celou noc do roztrhání těla na sráčky, domů nepřijdu bez káčky. Koupím ti do žigula kožený sedáčky. Jak gadgetka řekla, tak se taky stalo. Žili spolu šťastně, dokud se jim auto nevysrálo. Ale pořádnou, vole. Aby mu zacinkali. Jenže prý dostaneš do koulí, až tě uvidí. Že ty kokos, ti budou cinkat, až budeš chodit, jak budou kovový. Cink, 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 cink. Jak zní ninja, když běží do schodu. Nejsi náhodou molotov? Protože jsi mě totálně nažavil? Jsi spálil. Lásko, zabij Cukyho. Já už jsem Cukymu vyspětkovala, že můj říkal, ruch nepícha. Já jsem mi říkal, ať mě píchne rohem. Nechtěla mě opíchat. Jo, a já jsem říkal, já jsem udělala pích a vidíš, nepícha. Nemůžu tě potrkat? Jako prostě jsme si zapíchali, ale nezabilo mě to. Myslím, že ti, že se ti urazil přítel. Počkej. Karel není doma, nebo jak to, že tak básníš o holkách? Já můžu básnit o holkách, i když tady je, víš, my máme takovou dohodu. Básni si o kom chceš, hlavně s ním nemrdej. To je takový základ, jako si myslím. A když už, tak mi to řekni, víš co, ať to vím předem. Nebreč, přesně, do prčic, ne, ne, já taky! Ty vole, Cukyho, jsi to jel? Já nevím! To mi neříkej, že u konce, hochu, to jsem neudělal u konce. Ne, dobrý, u začátku, tak to je v pohodě. To doženu ještě. Dej můj! Tak to jsem... Hochu! To se mi nestalo! Jo, Cukyho stojí, Cukyho stojí! Hoši, odpojilo mě to, bych chtěl říct. A nedělám si prdel, fakt mě to odpojilo. Takže to prostě chvilku napojí. Ne, mě to odpojilo kvůli ovladači, někdo s ním hodil. Mě trefil červenou. Pochu, mě nefunguje Ačko. Kul, za ten přinesl radu do kámo, života. Kámo, ten byl skoro vtipný, jak moje balící hláška. Ne, spaní není sraní. To je hluboký. Protože kdyby bylo, tak by si měl hnědou postel.
Ta byla celou dobu, ještě jsem chodil s Davíkem. Kde byla ta mrtvola? V Elektrice? V Elektrice, jo, tam, když jsi mě potkala před těma dveřama. No, tak to byla Míša, ona vycházela z Elektriky. Já jsem tam šla, vole, já jsem nevycházela. A ještě si zařvala, že jsi slekla, že tě vidím. Je mi to ne, jasný. Že vidím tu mrtvolu, vole. Je jasná, jak svině. Takže. To je fakt extrém tohle. Počkej, ty jsi neviděl klipy žádný? Já se na ně kouknu jindy, vole. Já ne, se já fakt... tě pošlu teď, já tě pošlu teď. Ty rád, že jsi to neviděl, vole. Tak kámo, prostě... Já jsem genius. Ne, prostě p***vina. Já jsem genius. Mori, hashtag p***vina. Já jsem myslel, že mi to prdne CFK, jak jste tam drželi ty rože. Oh, na jednou. Chci ti dokázat, že jsem tvou. I don't care. No. To bude Groot. To je Groot, to poznám. Že je tohle Groot. Sledujte. Jaký volhek tu, hele. I'm Groot. Alien holka, ahoj cuky cukře, what the fuck, proč cuky cukře, halo? Jak praví písmo svat... Je, Boťo, taky byla dobrá ta zkratka. Jo, vyplatila se, narval jsem to do nějaký knihovny, ty kokos. Devíku, zapneš pětkrát do měsíce a stěžuji si, že Kelly nemá suba. Ne, asi. No a co? Kámo, teď on ani neví, že streamuješ, chápeš? Ale kámo, já kdybych umřel, tak si to ani nevšimnete, vy si jenom řeknete, že prostě neodepisuju. To je pravda. To mám dobrý timing. Jako ono v půl druhý ráno nebo ve tři čtvrtě na dvě ráno, tak jako víš co. Tak kdybys přišel, že do divadla ty kokos. O dvě, já nevím, o tři hodiny později, že? Tak to jsem přišel včas, no teda. Tak jak zapnout si porno, když už je konec prostě. To je úplně govnu. Celou dobu chodí, kamo, už tři lidi ti tady řekli, jestli chodil s Marvek, jsem teď jen ty. Vlevo dole, úplně, je venta. Hej, je, tak je to asi Mori. Davele, ty drž vole, je to Blade. Já jsem tam vlevo dole. Chodil s tebou tím šašku. Vlevo dole u té zbraně. U té zbraně. To mě neříkejte do. Může být Mori, no. Kámo, poslední, kámo, máme co obcání bylo to, že chci zavít Blade'a. Dyně byli cool? Ale ty seš vůl. Jo, dyně byli cool. Na videjko kouknu až před spáním, okej. Valčo, chápu to. Budeš tam mít i svýho miláčka, Valčo. Máš tam i svýho miláčka Boutýho. Dej to, Oši, dej to si kupte. Čo, to je tak hnusný auto. My jsme jeli v Praze, já jsem tohle viděl, no málem jsem zvracel. Říkám, fuj, co to je za hnusný auto, nedělám si hochu. Můžeš mi říct, kdo si tohle koupí? Teď jsem urazil všechny majitele tohle auta, ty vole. Fakt mi to je líto, omlouvám se, ale je to fakt hnusný auto. Ha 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 ha